na setkání přátel, Endura, obci Běšť, kde je takováhle atmosféra. Šroubek ztratili, no. Z karburátoru, no. A je železnej nebo mosaznej? Má reklama u tebe. No jo, zase. Zase velikáčka. Je to jak na rybách. A je to výstava motorek, kdybyste nevěděli, jo? Legendu Dakaru. A jak na to slyší? Sundej si ty brýle, ať si hezký, no. Co je vaše rodina? Kluci to sledujou se zájmem. Zdar závodníků!
Nikoho nebude zajímat. Ahoj. Samá java. Zataženej, zataženej. Co je? Dneska nic? Kdo jsi za to placený? No jo. No jo. Mladá paní, usmějte se. Krásně. Takže motorky, děvčata jsou tady. Jak se vám líbila ta slečna? Jo, dobrý. To je za tři, ale. Dobrý, je za tři. Výborný, to bylo. To druhý pohled, taky pohled, že jsme měli z nejlepší karnám, asi ty 48 hodin. A tam je pak to bylo z nejlepší karnám v životě, protože tam jsme si měli žádnou zároveň. Prostě peklo. Rád, rád, musím 37 stát a ještě je mě nezastavili, takže ta věta byla strašně nová. Prostě nekonečný hnoviště a nekonečný úsměv v tom motoru. Takže jako letošní leta těžký vlastně na techniku, tak i na tu fyzičku. Větší zkušeností a myslím si, že je vlastně asi nejlepší učitel. Super, úžasný, díky moc. Určitě se ještě dneska uvidíme. Super. Já jsem tady viděl tvýho kolegu. Velmi úspěšný fotoklasař, už mám se ztratil, ale můžeme to využít. Je to mám hlavně krásný letošního nováčka, jak se vydařilo, jak jsme spěli, tak jsme užili, jak to není. Ne, tak jako došel jako nejvíc a měl hlavně velkou rychlost v kamení, ale dal se opak je jako rychle. Takže já jsem měl prostě problémy u nohna, takže když jsem tam měl ty problémy s tou rozjetou, tak pak jsem startoval za ním a měl jsem tam problémy, takže jsem mě hrozně nebyl v závodě, popral se s tím statečně. Tady máme mnoho, legenda Endura, máme ten spoustu lidí, a já si pokusím nějak nahrát. Oh.
silní částka u Legendu Oleg Pavlovec, že to je člověk, který se pohybuje v nejvíc. Ten má krásný zaměstnání. Někdo to dělat musí. Však mi z toho bolí nohy, kolena, tak hrubně. Tak co, chlapi, dobrý? Dobrý. Prvodnej program malých trialistů.